Tohle je to nejhorší pondělí na světě. Ano, lazáně. Takže tohleto je SPZ D3, The Scenes of Žízeň. Máme tady také pěknou grafičku, ok? I guess, že tohleto jsou ty sešité části ksichtu s knoflíčkem, jo? Prostě vyšívání. Co jsi tam dělal? Hele, co jsi tam dělal? Jen jsem se ho snažil přemluvit. Mohl bych tě na místě ubodat, ok? Začínáme s Edgem Edged Weapons hned ze začátku. Dark Snail je pervertní bíp, ne autista. Kámo, Dark Snail právě má auto, on má řidičák, on je autist, Snail, já tu mám vodu, no tak pij. Pij, od toho voda je, k tomu, aby si pij. Mohl bych tě na místě ubodat, kdybych byl naživu, tak mohl, no. Oh, tady někdo mrtvý. Říkal jsem vám všem, abyste tam nechodili. Do mého sklepa nebo do nějaké jiné díry. Všichni jste mě zklamali, ano. Pičus. My víme. Klon se snažil něco dokázat. Pro gamer tip. Jestli tam budu já, použij hlas na vysokou tóninou. Každé páté slovo se zasekni nebo přeřekni. A za každou... Ale tak já mluvím normálně. To nemusím nic dělat. A kde je teď? Ve vězení. Ve vězení? Klon je ve vězení? Šume, dokázal si tím něco? Co prosím? Dobře, víš, o čem mluvím. Málem ses nechal zabít, abys mohl bratříčkovi a jeho kamarádíčkovi se schovat. Abys pomohl bratříčkovi a jeho kamarádíčkovi se schovat. A už se to nestane! To jsem rád. Ale když už si je sem nabudil, co kdybychom je šli přivítat? Já jsem to prvně četl jako, co kdybychom je šli převlíkat. Bylo brzy ráno, nemohl jsem spát. Mami! Jak zní máma? Co bys rád? Nesmím se smát, máma není vtipné. Mohl bych spát s tebou. A proč? Zdálo se ti něco? Ne, ale žízeň se spaní divně směje. Matka si povzdechla. Ale jsem si do postele vedle ní. Naštveně se převalila na bok, aby se na mě nemusela dívat. V 7 hodin jsem vešel do kuchyně a první člověk u stolu byl můj bratr. Kde je máma? Mám hlad. Hlady, kde je máma? Když jsem se ráno vzbudil, tak v pokoji nebyla. Co když šla ven? Na bratrovou upomínku jsem vyšel z schody a vylezl na balkon. Shledl jsem dolů a moji hlavu zaplnila vina, kterou mi do očí vkládal obraz krve a blikajících modročervených sirén smíšchaný s jejich zvukem. Něco na tom zvuku mi vždy přišlo nepříjemné. Jo, I guess. Ti u hlavy třeba začne troubit lodní siréna, řekneš si, to je zvláštní, to mi přijde trošku nepříjemné. Jediné, co mi v tu dobu projíždělo hlavou, bylo... Dohnal si k šílenství. Ach ano. Lehl jsem si vedle ní a ona se musela zabít. Nikdy jsem svého bratra neměl zrovna v lásce. Už od útlého věku mi vše bral a o nic se nedělil. Myslím, že kdyby si to před 19 lety a 9 měsíci rozmyslel, asi bych se nenarodil. Jak jakože on oplodnil tvoji matku? Jsi dítě incestu? Je zároveň tvým otcem? Je tohoto lore, který jsem úplně neočekával? Vždy jsem dal na jediná otcova slova, co si pamatuju. Poslouchej bratra, je o 4 minuty starší. O 4 minuty, wait, what? To by bylo hodně rychlý v oplodňování, ok, tak to beru zpátky. Žádná Sweet Home Vysočina tady nebude. Musel jsem ho respektovat až doteď. Abychom se nestykli s policií, vyšli jsme zadním vchodem. Chtěl číst za... Já jsem to prvně chtěl přečíst jako zadním oknem, jakože aby neskákali na policajty, tak si skočí z okna taky, ale zadním. Dovedl jsem ho k silnici a no dál vysvětlovat nemusím. Do 17 jsem byl v děcáku. Prostě on je absolutní psycho už. A on nechal, zabil svého bratra kvůli tomu, že jeho matka spáchala sebevraždu. Cool. Líbí se mi, že víceméně pokud to tam nebude dál rozvinuto, tak doslova jeho matka spáchala sebevraždu kvůli tomu, že si za ní šel lehnout. A pak jsem si našel spolubydlící. Šel jsem do shady sklepa. Přišel o ruku. Viděl jsem, jak jeden z mých přátel byl probodnut skrz náskrz. A tak dále a tak dále. Však to znáte. Jenže tenhle příběh není o mně. Už ne. Teď je to o tom druhém. O Japonsko. Snejle to je ostrava.jpg. Ach ano. Typická ostrava, guys.
Prosím, pomozte mi. Moje ruka vypadá špatně. Můj obličej určitě taky. Poslední věc, co jsem si pamatoval, byla stříbrná škodovka vyjíždějící ze zatáčky. Holy shit, úplně, víš co, stříbrná 120 driftující. Před taková ta s tím leskem, takovým tím olejovým leskem a prostě 120 a prostě jede driftem a prostě kámo já orgazm. A pohled nenávisti mého bratra. Pěkná škodovka, měla čisté okno. Než ním její řidič naboural celou pravou půlku mého těla. I přes bolesti a zvonění v uších jsem se zvedl a snažil se najít někoho, kdo by mi pomohl. Když jsem to vzdal a už jsem byl smířený se svou smrtí, se přede mnou postavila figura. Vyšel z ní ženský hlas. Moji kamarádi už mě nepoužívají. Nepovažují jako kamaráda kvůli mým vtipům o kanibalismu a dalším věcem. Ano, tak takhle jsem přišel o kamarádství s YouTubem, dalo by se říct. To vůbec nevypadá. Ty píčo. Já nevím, jestli je to... Mě prostě vždycky vypadne tak jako na vteřinku OBSko a potom znovu naskočí. Tady někdo mrdá. Kdo to ale je? To vůbec nevypadá pěkně. Byla poslední věc, co jsem slyšel, než jsem ztratil vědomí. Když ztratíte vědomí, tak je velká šance, že se vám uvolní svěrače. Takže nejenom, že ho zrazil auto, ale ještě se posral. Jen tak jako víte co, abyste si dokázali v hlavě jen tak jako dokreslit tu situaci. Ve všech barvách, které tam patří. Chtěl jsem vstávat pozdě, jako každý jiný den o víkendu. Bohužel, když jsem vstával, první věc, co jsem slyšel, bylo Snejle, vstávej! Cože kurva? Vstávej hajzle, je pondělí! Cože to? Oh, to je pěkné. Já mám takové pěkné pozadí ve svém domě. Tohle mi nedělej! Já nic nedělám. No, proč jsi mě vzbudila? Počkej, jak jsi vůbec dostal ke mně doma? No, nicméně, máme dneska s ostatníma sraz na náměstí. To už je dnes? A co mu... Ne, zbyteční otázky si nech na potom. Chytl mě za ruku a vedl mě na náměstí. Nevěděl jsem, jestli jsem měl na sobě pyžamo nebo ne. Kreteni, kde jste? Čekám na vás už 20 minut! Mně se líbí projmela dát mu takový cholerický křik. Já nevím, proč mi to prostě přijde jako velice wholesome. Děláš jako kdybys byl nějak extra dochvilný. Přistál jsem si, abys věděl! Jo, na rozdíl od tebe. Humorné. Hej! Já nevím, kdo to je, kurva. To je on! Vlastík Flamínek. Cože, kurva? Oj, mě mám rád! Vrať se do EZOTV, EXOT! O, tam chybí Sprite, počkej. Ok, já čekám. Tady jsem měl objevit o Flames. Vydrž a pak to přeskipuj. Ok, já držím. Takže. Co jste dneska měli k obědu? Knedlík s gut omáčkou, och ano. Gut omáčka a knedlík? Ha, let me say. I'd bang. Čočku ze školy. Wow, každopádně ano. Vlastík Flamínek. Hej, kde jsou ostatní? Ostatní dorazí až po obědě. Teda až na jednoho! A jo, vlastně, náš dáreček. Jsem concerned? Najednou jsem slyšel písknutí, jako kdyby nás někdo volal. Stax, jsme se otočili a stál tam. Dáreček, byli jste přepadeni. Proč jsi mi nikdy nevolal? Protože jsem na tebe neměl čas. Jak si sakra nemůžeš mít čas v nemocnici? To je soukromé, chmelí. Pořád jsem naštvaný, ale muži, podívej se na sebe, vypadáš skvěle. Cože se mu stalo? On nějak umřel nebo něco? A jo. A klon ho podnul. Akorát musel jsem si udělat nový vzum, tričko. První se tak trošku potrhalo. Potrhalo je trošku slabý slovo. No, nevím jak vy, ale já mám hlad. Eat is! Rád bych. Všichni vypadají zklamaně. Eat as, rád bych. A všichni jsou smutní prostě. Kalis? Kde je Kalis? Kalis. Jo. Ty Kalis, já Kalím. Ha? Myslíš, že se mi to někdy zahojí? Že nemůžu říct, tak jistě dítě. O, dítě. Wow, takže porod říkáš. Víš, že tvé jizvy jsou vlastně spáleniny. Ty se hojí pomalu. Někdy i vůbec. Ale neboj, horší to být nemůže. Může? Když by ho fakt třeba srazil nákladák? Kasíno. Jako když máte zubní pastu a takhle ji jakoby rozetřete, tak by jako dopadl, jakože rozetřený na silnici. To by mohlo být horší, já si myslím, že tohle je lež. Já bych jí nevěřil. To je pozitivní. Víš, že si z tebe jen střílí. Že si srazilo tě auto, lol. Jenom si z tebe dělá prdel. XD. Nastala rána. Rozletěly se dveře, v nich stály ozbrojení muži. V tu dobu jsem se snažil zjistit, o co jde. Galicia by nikdy o ničem takovém neříkala. Schovej se! Zalzel jsem pod její pracovní stůl. Když jsem se vykoukl, abych se podíval, co se stalo, tak... Oh shit!
průstře lepky. Teďko někdo umřel. Někdo umřel, takže teď už to není vtipné. Od teď oficiálně to musíme brát vážně. Vize mi zčernala. Asi jsem v tu dobu skolamboval. Kasino zemřela? Jsi si jistý, že jsou tady? Měli by. Ale opavaž se tam chodit, víš co říkal Co říkal, pojď, bude sranda. Jdi se žízní, říkali, bude to v pohodě ho uhlídat, říkali. Já vždycky zapomenu, jaký dělám hlasy. Tam už je moc hlasů na to, abych si to hlídal, ok? Co říkáš? Nic. Na druhou stranu, vracíme se? No tak jo. Celý den se moc nedělo. Hej, Ostrava. To zní jako kdyby šli dva ožralci. Co ty víš? Celý den se nic moc nedělo, šli jsme na jídlo, oslavili jsme mužův návrat a já jsem málem zeblil z francouzského toastu. Co je tak špatného na francouzském toastu? Po obědě Flames odešel domů a přidali se k nám Charlotte s Hladem. Šli jsme všichni na náměstí, jen aby na nás začali řvát 14-letí feťáci. 14-letí feťáci. Šli jsme se dívat na kachny. Si představuji, že ty kachny jsou ti 14-letí feťáci, víš co? Pít kachnou v dnešní době není až tak lehký, jako to bývalo před lety. Ale nekrmili jsme je chlebem, protože víme, že kachny chleba nesmí. Aha, crack cocaine, přímo do kachny. Tak jsme jim dali čokoládu. Ne, to víc je stejný. Potom jsme udělali spoustu dalších věcí a pak jsme šli spolu všichni cestu domů. Proč je řepa červená? Asi jen proto, aby si mohl marnit mým časem. Takže ty už musíš, co? Asi tak, no. Vlastně, my musíme jít. Jak to myslíš? Ten kokot si vyplavil byt. Je to frajer. Nikdo nevytopí celý panelák tím, že si uvaří vajíčka. Musel jsem si ho vzít pod křídlo. Nic lepšího mi nezbylo. Neberte mě špatně, ale s oregánem já bydlet nehodlám. Osobně? Taky bych radši bydlel se sebou. Hej, já chci taky bydlet s Dax. Promiň, Charlotte, mám fobii z malých lidí. Jeden mi stačí. Hej, Dax, já půjdu teď s ostatníma a dojdu domů později, dobře? Sure. Ale opovaž se přijít o půl jedný a probudit mě z mýho beauty spánku. Pokusím se. Tak čau všichni. Všichni jsme se rozloučili s Dax. Hned jak odešel, tak jsem to přeskočil. Fuck. A jelikož kavárna byla tak řečeno zavřená, tak jsme sipovali kofolu od Charlotte z termoskylky, takže jsme se asi chtěli jít podívat do kavárny, ale ta byla zavřená, takže jsme prostě sáli kofolu. Doufám, že to není nějaký rádoby nehygienický shit, jakože všichni pijí společně. Tak pokud každý má svoje brčko možná, pokud neplivete, jako jsou lidi, co plivou, jakože nehygienický je prostě přibližovat se k ostatním lidem a vzhledem k tomu, jak tady byli všichni nacpaní na jedné obrazovce, tak se pravděpodobně hodně těsně jako dotýkali a potili se a prostě tam ta hygiena už jako stejně nebyla dobrá, takže to stejně nezachrání to, jak pijete kofolu. Pak jsme se všichni až na pár sebevrahů rozhodli jít domů. Sebevražedná akce, prostě pít kofolu. What the fuck? Tohle je jakože prostě wow, já jsem najednou prostě zlý, wow. Ráno jsem se vzbudil s divným pocitem na zátylku, ale ne. Chtěl jsem vstát, ale něco mě tížilo. Spíš mi moje svědomí říkalo, že je něco špatně. Chvíli jsem vůbec nevnímal a neslyšel okolí, až najednou jsem zaslechl hádku. Uvážil jsem se vstát, protože jsem viděl, že pokud se nezvednu a nezačnu něco dělat, tak do té hádky budu asi brzo zapojen taky. Pomalu jsem vstal z postele, oblékl se a šel se podívat na chodbu, odkud jsem slyšel ten hluk. Co kdybys někdy držel tu svoji sešitou hubu, ty vole? Já aspoň na rozdíl od tebe nic netajím. Ty vole. Už jen z toho jsem pochopil, o koho se jedná. Zabočil jsem za roh a zjistil jsem, že moje očekávání bylo skutečné. Železo. Mě na rozdíl od tebe moje rodina ráda. Tak proč si s ním kurva nežiješ? Protože jsem dospělej. Na rozdíl od tebe. Táni do píče, Dax. Napodobně. Držte ho, prosím, oba dva. Víte, jak se vždycky naštve, když děláte bordel? Já nemůžu za to, že je Dax smrcha. Už mě neser, kriple. Co jsem teď řekl, sakra? Pokrytče. Co, prosím? Ty si nevzpomínáš na ten den, když jsem tě musela držet, abys nepostřílel zeď? Když jsi byl nasraný na cáta. Chudák zeď? Dud? To do toho netahej! Tak já si zpět do práce, I guess. Užij si to. Naser si! Žízeň se na mě podíval takovým tím typickým čas všechno rozmrdat obličejem. Bál jsem se, co s tím zamýšlí. Uděláme si výlet, co ty na to? Já s tebou nikam nejdu! Neříkal jsi, že nakonec nikam nejdeš? Můžeš mi přestat srát? Okay, wait, what? Oh shit, okay, tam je duch. Já už začínám se ztrácet v tom, kdo je všude a kdo je s kým a co se děje. V úterý jsi to nějak rychle rozmyslel. Že mluví jako duch, víš co? Že, okay. Jo, protože bys to nakecal Darksnailovi. Myslíš, že jsem takovej hajzl? Přesně to si myslím. Nemáš teď náhodou nějakou práci? Co tak jim napsat dopis? Dopis? Kdy to kurva žiješ? Ne, už ticho.
Snejle. Usměváček, guys, usměváček. Už mě nech být. Ale prosím tě, my jsme jeden. Ty můžeš za to, že jsem tím, kdo jsem, lol. Kdo jsi? Já jsem ty. Wow, to jsem já. A kdo jsem já? Ty jsi já. A kdo jsme my? My jsme blázni. Ty jsi blázen. Protože jsi mě vymyslel. Je to prostě jako, že jsem si udělal usměváčka tulpa, takže smajlík sex tulpa říká, protože jsi mě vymyslel. Jak můžu vědět, že mi nelžeš? Nemůžeš. Měl bych se jednou konečně prospat, ano. Když jsem se z toho divného snu vzpamatoval, rozhodl jsem se, že se půjdu projít. V tuhle dobu už by měla být otevřená kavárna, před kterou jsme seděli včera s přáteli. Snědl jsem krajíc chleba s máslem, nemyslím si, že jsem ho dojedl celý. Rozloučil jsem se s máslovou ženou a odešel ven. Do uší pustil nějaké klasiky Jirky Bosáka. Když jsem zašel za roh, tak jsem se trošku zalekl. Ale ne, někdo, já nevím, sype pepř na ježka. Že by přišli na stejné místo, kde jsme byli včera? Ne, ti kreteni tu prostě zůstali celou noc. Hej, zmrdí. To bylo na nás, ty koště? Ahoj, Snejle. Zdar, děcka. V kolik jste šli včera domů? V tu dobu se na sebe oba nervózně podívali. Oh, okay. Mě vždycky zeskočí, když je to tam jako s tím jménem, takže si myslím, že to říká. Já to věděl. Charlotte měla ještě kovču a nějaký sušenky a já měl hlad. Když jsem potom šel domů, tak Dax nebyl doma a já neměl klíče, tak jsem se vrátil. Nebyl doma? A neodešlo náhodou od nás jako první? Je možný, že nešel domů. V tu chvíli se ve mně probudil můj skrytý Nick Carter. To je super. Půjdeme ho najít. Proč? Protože. On se prostě nudí. Yeah, I guess. No tak jdem. Lidi! Něco jsem našel! Co je, hlade? Nemyslíš si, že to je... Myslím. Spíš jde o to, jestli patří Dax. Ale ne, to je moč. Snad si nemyslíš, že by od nás odešla a potom ji třeba přepadli nebo tak. Co když? On přepadl někoho. V tu chvíli zhasla nejbližší pouliční lampa a nechala nás tři samotné ve tmě. V tu chvíli jsem uslyšel zvuk. Železitý zvuk. A po chvíli další. Možná jsem v tu dobu zjistil, co se děje. Začal se rozhlížet ve tmě. Vědouce, že mi to nepomůže, to je pěkné slovo, vědouce. A než jsem se nadal, ten železný zvuk udeřil po třetí, teď blíž než ty dva předchozí. A já postupně přicházel o vědomí. Wow, moc blízko, too close. Když jsem se zbudil z mého vnuceného šlofíku, ocitl jsem se v temné místnosti, ale cítil jsem prezenci další osoby. Ale, co pak, Snejle, spalo se ti dobře? Kde jsou? Neboj se o ně, jsou v pořádku, stejně jako ty. Dlouho jsme se neviděli. Neviděli? Dlouho? Kdo seš? V tu chvíli se začal hystericky smát. Takže ty nevíš, páni. A já myslel, že si na mě vzpomeneš po tom všem, co jsi mi udělal. Já jsem výtvorem blázna. Nie. Už víš? Ne. Chvíli jsi myslel, že jsi už věděl, kdo se skrývá za tajemným hlasem, ale pak ti to vypadlo. Přemýšlel si, jak jsi mohl. A v hlavě ti začala hrát známá melodie z jedné visual novely, co jsi hrál v roce 2018. Dark Snail, wow. No tak vidíš, že ti to myslí. Zalekl se svítících očí, které najednou vyšly ze tmy. What the fuck, Dark Snail, hero. Přišli jste sem něco hledat? Kamarádku. Jo, my tady hledáme kamarády. Jo tak, kamarádku. A nepřijde ti to trošku divné? Na čem se sakra mluvíš, ti divný hipstere? Ptám se, Snejle, nepřijde ti to divné? Najednou spadneš do svého sklepa, ve kterém si nikdy nebyl, tví přátelé tě jdou hledat a najednou z ničeho nic, z čista jasna, se tam objeví žízeň. Ale to nemůže náhodou někdo unesl smok, jeho zrovna když se klon z ničehož nic zbouřil. Nebo teď, najednou s kamarády jdete ven a z ničehož nic se ti ztratí kamarádka. A potom z ničehož nic skončíte tady. Co si myslíš, Snejle? Ty vole, jsme fakt hodně náhod, jako, víš co? Dream luck bych řekl. Tak a dost. Chceš se podívat, jak jsem trpěl? Držel si mě tři posraný roky v posraný anime hře. I guess, pokud bychom brali takový ten Christian logic, že prostě vymyšlené postavy skutečně existují ve vlastní dimenzi. Co kdyby si vyzkoušel, jaké to je, co Snejle? Wait. Okay. Tohle to vysvětluje prostě to, proč některé věci absolutně nedávají smysl. Já vím, že to je trošku jakože plot device, ale... aspoň to dává najednou smysl. Ten důvod, proč tam některé věci nedávají smysl a některé věci se zdají prostě až moc takové náhodné, je, že prostě tohle to je skutečně hra. Visual novel, do kterého mě jakože zavřel Dark Snail, protože já jsem udělal to stejné z Doki Doki Literature Club. Co kdyby si vyzkoušel, jaké to je, co Snaile? V tu chvíli se pode mnou propadla podlaha. Když jsem se probudil, zase, ucítil jsem pod prsty trávu. Že by tohle všechno byl jenom sen? Tohle bylo až moc reálné. I když, co když to opravdu je jenom sen? Rychle jsem otevřel oči a zjistil jsem, že...
že jsem měl pravdu. Tohle je to nejhorší pondělí na světě. Ano, lasagne. I eat, that's what I do. Rozbíme nejenom, vole, čtvrtou stěnu, ale i prkínko na hajzlu. Let's go. Tohle ani nevypadá jako LSD. No, jako kinda. Druhou busnajle nemáme zas takovej budget. Probudila jsem se s divným pocitem, když jsem si povzdechla a ozvala se ozvěna mého povzdechu. Ozvěny jsem se zalekla a... Kde má copy, by the way? Oh, wait, ona nemá copy, protože tohle není Madocuki, tohle je jedna z postav v našem příběhu, která se teleportovala do světa Yumeniki. Tohle je ten nejhorší den na světě, kde mám kolo? Ano, když jsem se probudil. Takže teď teprve se všichni z nás jakoby portují do těch světů. To je jedno, prostě jsem se probudil a byl jsem jako... tohle, no ano, mealmates. Tohle je ten nejlepší den v mém životě. Ano, z hlada se stal mealmate dude. Bojíš se, tohle se ti nikdy nestalo. Z ničehož nic, ti přibylo třetí D. Proč zrovna statik? Nemůže to být aspoň trochu zajímavý? Povzdechl sis a podíval ses do díry, co byla hned vedle tebe. Že by si zkusil, jestli opravdu funguje. Bylo by to úžasné, kdyby to opravdu fungovalo stejně. Ovšem nehodlal si to riskovat. Okay. Já jsem si řekl, že bych mohl skočit do propasti, abych začal další sen a podíval se někam jinam. Aha, jakože 3D sny. Aha. Začal si řvát. Hee. Halo. Žádná odpověď. Nevím, co se tu děje, ale jestli tu někdo je, prosím, pomozte mi. Nezbylo ti nic jiného, než najít způsob, jak se odsud dostat. Obcházíš tu díru, abys do ní nahoru nespadl, máš ale tušení, že nebudeš mít jinou možnost. Při přemýšlení o tomhle uvidíš na zemi divnou texturu. Nevypadá, jako by sem patřila. Jediný důvod, proč vypadá mimo místo, je, že to je text. Ale dá se v pořádku přečíst. Hledej glitch X. Wow, kdo je X? Je to písmeno? Proč se bavím s písmeny? A proč mi pomáhá? Pokud mi vůbec pomáhá. Bohužel nemáš jinou možnost, než mu věřit. Chodíš okolo, hledáš něco, co sem nepatří, hledáš to, co tě v tuhle dobu může nechat jít ven. Lidi, anebo Lidl? Hledej, pokud mě slyšíte, hledejte nějaký glitch. Už jsi ztrácel víru v sebe, jelikož si nenašel žádný glitch. Jenže potom ses tak podíval do té propasti hned vedle tebe. Neviděl jsi dolů, jenže tam byl. Tvůj zaklíčovaný klíč na svobodu. Není úplně na dně té propasti, což znamená, že se tam musíš nějak udržet. Nezbylo ti nic jiného, než doufat. Zacouval si. A rozběhl se. Absolutní skok do propasti. A dopadl si. Rozběhl a dopadl? Takže jsem zakopl. Prostě víte, co ta dramatická scéna, týpeček se prostě rozběhne a nejenom udělá absolutní faceplant na zem, rozbije si držku a prostě umře. Prostě the end. Takže to by byl konec celý série. Na kamennou podlahu. Měl si pořád zavřené oči. Pál ses, že si v dalším snu, než si je otevřel. Wow, no do píči! Takovou bolest hlavy jsem neměl potom, co jsem pil asahi. Nahodou po asahi to nebylo až tak strašný. Mrdá ti? Možná trošku. Jsem ráda, že jsi v pohodě. Kde je vůbec hlad? Řekl, že na tohle místo už sere a naštvaně odešel. To nás jako Dark Snail nechá jen tak jít? Mě je upiče, co ta hippíkovská verze tebe má v plánu. Já v tom být involvovaná nechci. Padáme? Už jsem se bála, že tu chceš zůstat. Padáme. A tak jsme odešli. Wholesome. Odešli jsme domů, nevědíc, co přichází. Možná, že už se s Dark Snailem nikdy neuvidí zr a chceš, aby to tak zůstalo. Wait, what? Konec? No ale ahoj! Snaile, si to ty? Jo, to jsem já! Jako konec, wait, what? To zrovna začínalo být dobrý, když jsme se na tebe porovali do těch světů, víte co, a byly tam nějaký metavěci a prostě to, jako upřímně, ty části, které byly prostě jako taková, jako že prostě fanfikce, anebo nějaký headcanon nějakého univerza, kde byly nějaké postavy a něco dělali, občas to bylo takové jako, ne, ale potom, jak se tam začaly dít tyhle ty věci, tak to bylo jako, že, a teď mi chceš říct, že je konec, what the fuck? Díky moc tobě a chatu, že jste dohráli tuto hru, hej, dělali jsme, co jsme mohli. Při dělání této stupidní visual novely se stalo hodně věcí, některé dobré a některé špatné. Přišli jsme o jednoho člena, ale to nás nezastavilo a přesto jsme tuto hru dodělali. Díky moc celému Snailovič Discord serveru za podporu s mojí léčbou. A díky všem, co mi pomohli při ztrátě. Ale přes všechny špatné události se ze serveru zase stalo to, co to dřív bývalo. A že už je tam zase tak příjemná atmosféra. Krásný wholesome ending, velice od srdce dávám tomu echo, víš jak. Hlavní scénarista Tartalos 63. Sprite artist, cutscene artist Charlotte Garcov, cutscene nákresy, mental support. Support? Víš, jak polívka? Megantron. Já prostě řeknu píčovinu. Ani si neuvědomím, co řeknu. Pak se nad tím zamyslím, uvědomím si, že jsem debil a začnu se tomu smát. Beta testers. Matilda Daniel Kašparová, muž. Já nevím, prostě mám hlad. Neon Flame. Vlásky plné vzpomínce na Martina Kadlece.
16.1.2000 až 1.2.2021. Obrovský poděkování všem lidem, co pracovali na tomhletom. Skvělá práce, opravdu se vám to povedlo. Bylo to epic.